Ahoj, tady je Rajneesh a já vás vítám u siderického kompasu na měsíc říjen. Teď jsem musel zapřemýšlet, protože připravuju tyhle siderické kompasy o něco dřív než obvykle, protože mě čeká taková milá povinnost v září. O té třeba někdy ve čtvrtečním dopisu. Pokud neodebíráte čtvrteční dopisy, tak šup na moje webové stránky a tam to uvidíte v menu, čtvrteční dopis, vyplňte, zaškrtněte a můžete je dostávat taky. Tak, ale siderický kompas a nás tento měsíc někam zavede a kam, to nám poví andělé hvězdného Avalonu. Ty nám dají téma pro společné, pro všechna znamení siderického inekválního zvěrokruhu. Ten má 13 znamení, je tam navíc hadonož a samozřejmě vy si můžete spočítat v kalkulátoru, jaké znamení jste, pokud nevíte, stačí tam zadat jméno, datum narození, místo narození a ono vám to vygeneruje a ten zvěrokruh, kde už uvidíte, kde vám stojí slunce, to je to kolečko s tečkou, anebo měsíc pro měsíční siderická čtení, což bude zase příště, a prostě jenom najdete měsíček. No a hadonož, jako znamení, je tam takové účko a je takhle s vlnovkou. Tak to jenom, že mi chodí to takhle pěkně říct. A teď už se podíváme, co tu pro vás mám. Vafahel. A já jsem si to myslel, přátelé, protože jsem ho nejdřív zalídnul na spodku balíčko, říkám, že by. Vafahel. Já ho prostě miluju. Vafahiel, to je skromnost a úsilí a říká, přestaň žít v extrémech, postupuj uzemněný, buď jednoduchý, dýchej, uváděj se do středové polohy, napětí předznamenává úspěch, buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš, vytrvej, bezúhonost, nový začátek. Ten Vafahiel říká, přestaň žít v extrémech. On totiž trošku předpokládá, že naše situace není úplně jednoduchá a že nás vlastně takhle od sebe trhají nějaké protichůdné síly a my jsme v těch protichůdných silách nějakým způsobem dobrovolně. A on říká, přestaň v nich žít, nech ty síly, aby se nějakým způsobem spojily uvnitř tebe. Postupuj uzemněný, což je tedy jediná moje starost v tu chvíli. Já mám postupovat uzemněný, co znamená, budu se vracet do přítomného okamžiku, budu svoje energie stahovat do země, každý krok, který budu třeba dělat, budu dělat vědomě, pokud mi to půjde, budu se udržovat v kontaktu s matkou zemí, můžu být v tom pomalejší, nemusím být tak uspěchaný, nemusím lítat cikcak jako nějaká šipka. A dál říká, buď jednoduchý, v té uzemněnosti buď jednoduchý, nekalkuluj, nesnaž se to všechno vymyslet, nepřemýšlej dokola, nebuď tolik extrovertní víceméně, stáhni se do sebe, do svého vnitřního ticha a zůstaň jenom sám v sobě a nech zářit svoje světlo tak nějak jednoduše. Mně chodí po tím, buď jednoduchý, nestrhávat na sebe pozornost. Jo, znáte to, někdy potřebujete udělat nějaký vtípek, abyste na sebe měli pozornost, tím získáte trochu životní energie, že jo, vám se hned rozzáří oči, hned jste jako čertíci z krabičky a jakmile tu pozornost druhého ztratíte, tak, tak vám ta energie opadne. A teď, jako kdybyste si tu energii měli dovolit, jako kdybyste se měli naučit žít sami se sebou. Tedy buď jednoduchý, dýchej, dýcháním přivádím pránu do svého těla a oživuji, takže se snažím tu energii získat nějakým jiným způsobem. Uváděj se do středové polohy, takže když se ty energie takhle srazej, tak vlastně se to ještě celý třepe a já v té uzemněnosti a v té jednoduchosti se snažím o spojení s chrámem svého srdce. U žen mi chodí i s dělohou a u mužů a s 13. komnatou. Nebo s královskou komnatou, jak chcete. A napětí předznamenává úspěch. Jaký úspěch, když se o nic nesnažím, když o nic neusiluju? Je to úspěch v nějaké rovině, kterému nemusím rozumět a nemusím o něm vědět. Úspěchem třeba bude to vnitřní sklidnění. Nicméně to napětí,
to, že se ty energie ještě takhle třesou, to, že cítím napětí, tak to není znakem nějaké vnitřní rozporuplnosti, ale je to znakem toho, že cítím, že se moje realita bude ohýbat a bude se ohýbat ku úspěchu. Buď skromný, věnuj úsilí tomu, co děláš. Zase nás to vede do toho tady a teď, nevymýšlej nic novýho. Neměj přehnaný nároky na druhý, aby něco vylepšili, aby něco dokázali. Ne, buď skromný. Buď skromný ve svých požadavcích, buď skromný v jídle, buď skromný v tom, co děláš. Věnuj úsilí tomu, co děláš. Zaměř se na to, co už děláš a nevymýšlej nové varianty a odnože a jenom pokračuj po své línii, vytrvale. Ať je to těžké nebo lehké, i v tíze, i v lehkosti, vytrvej v tom, co děláš. Vytrvej. Nepřestávej v té činnosti. Nepřestávej v tom harmonogramu, který máš stanovený. Bezúhonnost je to, o co se máš postarat. Tedy, aby tvůj záměr byl čistý. Aby v tom nebyly nějaký egohrátky, aby v tom nebyl nějaký kalkul. Jo, tak když udělám tohle, tak ona mi na oplátku tohle. A když bych tadyhle šel, tak možná, že bych... Ne. Prostě se uvolním a když budu cítit, že tamhle mám pomoc, tak tam půjdu pomoct a nebudu tam počítat s nějakou odměnou. Prosím vás, to neznamená, že nebudeme chodit do práce zadarmo, ale tohle to mi přijde jako... takový varovný majáček, aby moje energie nebyla prokalkulovaná do extrému, ale abych dokázal věci dělat s lehkostí, s radostí a protože cítím, že je chci udělat a nečekal za to nějakou vděčnost nebo odměnu, protože můj cíl je dělat ty věci, protože já to cítím, že je chci dělat. Znáte to? Někdy někdo něco udělá, a pak tomu člověku jednou řeknete ne a on se na vás naštve a 14 dní s váma nemluví a za měsíc vám teda řekne čau, když vás potká. Protože ho tak urazilo, že jste mu řekli třeba ne, protože jste to necítili. A je vidět, že na jeho straně byl nějaký kalkul. Že kalkuloval s tím, že když něco udělá, že mu to přinese nějaký výsledek, že tím něco získá. A naopak, samozřejmě to může fungovat i takhle z vaší strany. Možná do něčeho jdete a říkáte si, no, tím, že tam půjdu, tak mu dám vydělat. A pak vlastně zjistíte, že ten druhý člověk to vezme úplně samozřejmě a vy tam zůstanete stát jenom s otevřenou pusou, že tam není ta reakce, kterou jste čekali. A najednou se cítíte podvedení. Ale vlastně jste se podvedli sami sebe, protože jste tam měli nějaký kalkul, jak ten druhý člověk na to zareaguje, co on na to bude říkat. Je to takhle často spojené s dárkama. Dáte někomu dárek a někdo ho prostě jenom vezme, přijme. Jo, řekne díky, ale už tam není žádná oslava toho, že jste mu ten dárek dali, není tam žádná radost navíc. A vy byste měli cítit klid, protože ten dárek jste cítili, že chcete dát. A už je jedno, jak ta druhá strana ten dárek přijme. Nový začátek. Teprve potom přijde nový začátek. Až se vám podaří zůstat v tom přítomném okamžiku, až budete postupovat skromně, bezúhonně, bude tam ta čistota, vytrváte, tak pak přijde nový začátek. Vafahiel, to je poměrně dlouhá cesta, takovou růžovou vatou, takže ten nový začátek není úplně rychlý, není to takové to nastartování ze startovní čáry. Ne, je to jako dlouhá cesta ke startovní čáře. Ten nový začátek je cestou k té startovní čáře a chodíme, že o to víc ho pak někdo z vás docení. Takže vlastně to, co máme všichni společné pro to září, je nějaký pomyslný začátek, ke kterému se vlastně blížíme, ale ještě tam nejsme. No a k tomu nám už potom povědí víc karty, které rozložím. Takže užijte si svůj výklad.
Štíři, já vás srdečně zdravím. A to jak štíry sluneční, tak i štíry měsíční. Záleží na tom, kteří sem dorazili. Já si tady teď domíchám karty. A mrkneme na to, co vám chtějí vyjevat k měsíci říjnu. Tak, když se dívám, co můžete sami změnit ve svém životě, tak je to, že se dokážete zbavit svých iluzí. Myslím si, že v tom říjnu daleko víc než obyčejně, takže možná, že když si v říjnu jenom požádáte o to, aby se rozpustily vaše iluze a vyberte si oblast, jakou chcete, tak vám vlastně nahoře pomůžou rozpustit různý závoje. Ne, že byste to nepotřebovali. Ne, že byste to potřebovali. Řekl bych, že vy umíte rozpustit iluze jako obecně, ale tohle můžou být iluze, které jsou třeba komplikovanější. Jo, v nějakých vztazích pracovních třeba. Je vidět, že máte trošičku ubrat se svého ostrýho jazyka. Že se tady vlastně ukazuje na to, že chcete říct často, co si myslíte nahlas, ale teď jako kdybyste to měli tak snížit na takových 30%, jo, ze 100. Zkuste to pro ten říjen udělat. Zvažte také to, kolik kreativity, kolik tvořivosti uplatňujete ve svém životě. Chtělo by to taky trošičku snížit. Jakože já vás vidím jako velmi tvořivé, že toho hodně dokážete. Že tam je hodně té oplodňující síly. Ale teď byste v tom měli trošku zvážit ještě jiné okolnosti. Že třeba ty síly budete potřebovat na něco jiného, než na tu tvorbu, nebo než na otěhotnění. Tak je ještě tady jedna možnost. Zvažte své síly v téhle oblasti. A zvažte své síly také při rozporech se svojí matkou. A zvažte své síly při sporech se svým partnerem. Říkám partnerem, protože jsme u obecného výkladu, takže ta císařovna by mohla být zrovna tak císař. A v každém případě mě chodí, nechoďte zbytečně do konfliktů. Bezbřehá radost, taková ta povrchní radost, taková ta dětská radost, ta je dobrá, ale teď jako kdyby to mělo skončit. Že toho bylo taky nějakým způsobem už dost. Že to okolí je třeba tím už nasycené. A nebo možná i vy sami jste tím nasycení, kdo ví. Ale a ještě mi chodí zakončení takového jako blahobytu. Jo, že jsem si nějakým způsobem žil, dělalo mi to radost a teď už je asi čas se nějakým způsobem uskromnit. Dává-li vám to smysl? Inspiruje vás hodně okolí. Lidé, kteří dělají stejné věci jako vy, více v podstatě vaše konkurence. Jsou tady vidět určité boje, ale vy v těch bojích s tím okolím vidíte jako příležitosti, takže se jim nevyhýbáte. Máte dojem, že i tím můžete víceméně získat. Spíš více než méně. Chcete se tady stěhovat za prací, anebo chcete měnit práci? Chcete se trošičku víc jako uplatnit. Přijde vám, že mrháte tím svým talentem. Možná, že zvážit tu svoji tvořivost máte i s ohledem k situaci. Třeba jste v nějaký práci, kde vaši tvořivost neocenují. A možná proto chcete změnit práci, aby vaši tvořivost někde víc docenili. Možná proto sledujete konkurenční prostředí.
co znamená konkurenci té firmy, ve které pracujete. Jo, a sledujete, jak tam se třeba staví k lidem, nebo jak tam využívají jejich talenty. Možná se přeptáváte a podobně. Je vidět, že málo odpočíváte a zároveň teď je ten správný čas chytit příležitost za pačesy. Tím vy uvedete věci rychle do rovnováhy. No a teď, když jsem o tom mluvil, tak mi to znovu přitáhlo pozorností k té sedmičce kalichů. Jako kdyby skutečně se vám rozkrylo to v říjnu, jakým způsobem lidé nakládají s vaší prací. Jestli si ji vůbec váží, jestli ji náhodou nevydávají za svou a různé varianty tohohle z toho. No, to, co mi chodilo, je, že vlastně vy se potřebujete naučit trošičku víc nakládat s tou svojí energií obecně, že a teď mě nechápejte zle, to nemá souvislost s tím, že byste si neuměli jako odpočinout. To souvisí spíš se složitostí teď toho okolního nastavení, že to, co tady v kartách vnímám nejvíc, je vliv okolí. Vliv, který vy nevidíte. Vliv, který přesahuje vaše chápání. A teď vy se máte naučit pracovat s tím, že najednou, nehledě na to, co se děje, vám zmizí velká část energie, protože je potřeba zrovna tamhle vedle ve výrobně, kde se hroutí nějaká kolegyně u linky třeba. A vám to vezme veškerou energii. A teď, když vám to ze shora vezme veškerou energii, byste měli mít ještě nějaký svůj malý rezervuár, který vám umožní dotáhnout dokonce to, co vy děláte. Hodně mi teď tohleto chodí pro korporátní společnosti. Pokud pracujete v nějaké velké společnosti, tak tam dochází k takovým velkým přesunům energií podle toho, kde je zrovna potřeba. Jo? To je jako kdyby najednou někoho odpojili někde, neměl vůbec energii, tak prostě z toho prostředí se stáhne prostě energie a hodí se mu na pomoc. Jo? Protože ten systém je třeba nastavený čistě jenom na zisk a neumožňuje přirozený tok energií, a duchovně se o to tedy musí někdo postarat. Takže to tam potom funguje trošičku jinak. Možná s tím dostanete nějakou zkušenost. Jo? Úplně se mi tady teď vybavuje třeba, jak by vypadal infarkt na pracovišti. Jo? Že někdo dostane infarkt, vy zatím pracujete tadyhle, já nevím, v účtárně a najednou vám přijde, že je vám na omdlení, přijde vám, že nemáte vůbec žádnou energii, že se vám lží před očima, že jste před chvíli ještě měli tolik energie, najednou je to všechno fuč a všechna ta energie odešla na pomoc té osobě, která třeba má infarkt a čeká se na sanitku, která je třeba právě ty výrobní linky nebo něco. Jo? Takže chodíme, že tenhle druh iluzí se vám může trošičku jako porozkrýt, že uvidíte větší jako obraz skutečnosti a zároveň vás to naučí, že ne vždycky máte k dispozici tu energii z hůry, že vám ji někdy můžou prostě sebrat. To jsem se nějak moc rozpovídal u toho. Tak, asi jsem měl. Když se tadyhle dívám dál, tak máte být spokojení sami se sebou bez nějakého většího entuziasmu. Jo, mám se rád, tečka. V lásce můžete čekat spíš odmítnutí nebo přehlížení. A dávejte si pozor na svoje zdravíčko, to tady taky je hodně. Mohla by to být nějaká vynucená záležitost, chřipečka, nožička. Já jsem měl teď v nohu bolavou v létě, takže vím, o čem mluvím. A pak je tady ještě pozor, pozor, aby vás někdo nevylifroval z firmy, aniž byste o tom věděli. Jo, že byste přišli ráno na pracoviště a zjistili jste, že máte výpověď. Duchovně tady je takhle zpráva z duchovního světa pro vás se týká toho, že už je toho na vás taky moc a že ztrácíte trošičku z toho napojení svýho nahoru. Ne proto, že byste neměli tu schopnost, ale protože vás zahlcuje ta práce. A jestli máte něco dělat s nadšením, tak vlastně se jako podivně zaradovat, když vás něco konsternuje. Ježíš, to je ale divný, co se děje.
jako nějak to zkusit jako vnímat nadšeně, než na to koukat jenom jako na absolutní disaster. Nevím, nějak takhle mi to chodí, jakože s nadšením vnímat takové katastrofické výjevy. A to je to zajímavé, musím říct. Tak, přiložíme si špalíčky. Tohle bylo tak asi nejdůležitější, tohle mě zajímá a tohle. Zahanbení. Zahanbení. Možná máte využít nějakou formulaci s tímhle slovem. Styď se za to, co si udělala. Jako chodí mi, že to máte použít nějakým způsobem tenhle měsíc. Nebo v nějakém možná jiném kontextu, ale to slovo zahanbení použít. Břemena. I to, co je těžký, i to, co tahnete se sebou, zkuste vnímat jako s nadšením. To je úžasný, že můžu mít tak ten těžký batoh. To je skvělý, že se tady můžu tahnout s tou velkou taškou a ještě s jedním batohem na zádech a ještě s kabelkou přes ruku. To je skvělý, že mi nejde auto, musím ho teď tlačit. Jako s nadšením vnímat břemena. No a přijde mi, že nejdřív pocítíte stres a pak přijde teprve nemoc, že to nepřijde samo sebou. Takže co se týká toho vynuceného odpočinku a kde to tady svítí, tak tam to přijde přes stres. Dokážu si představit, že vám stres se vrazí do systému přes korunní čakru, vjede vám až vlastně, jako kdyby se do vás zapíchnul meč od zhora až do kolen. Jo, a přestanou vám chodit nohy třeba, nebo že vás začne bolet v bedrech, nebo že vlastně to přijde přes ten stres, který vám vnikne do těla přes korunní čakru. Proto možná i tady jako mi chodí se víc chránit. Teď mi chodí pod tím vafahielem. Já jsem to už u jednoho znamení říkal, ale možná si dělat i ochrany a nebo si pořídit šátek. Zkuste mrknout na Redbubble, na ten šátek Vafahiel, který vlastně dostavuje ochranu. Je to takový kokon. A mně přijde, že vy tady máte jako to pole otevřený. Tak možná by to někomu z vás mohlo pomoct. Jo? Že andělská energie někdy ty vstupy do toho energetického těla jako zahlazuje, uzavírá tam, kde to je pootevíraný zbytečně a tak. A musím říct, že vlastně oproti jiným znamením tady máte hodně takový hutný energie zvnějšku, takže tu andělskou energii by to určitě chtělo. Možná máte zvážit zasvěcení nějaký do andělských energií, nevím. Procíťte si to. Tadyhle jako máme prostě nějakou řekněme, nespokojenost se stavem věcí, přesto je tu nějaký uvolnění a stejně tu přijde nemoc. A to proto, aby se něco odseklo po pracovní stránce. Takže jestli vám přijde nemoc, tak to zkuste vzít s tím díky, že mi ukazuješ, že už nemůžu pokračovat v téhle cestě. Já to změním. Já to udělám jinak. Pak mi to přijde v pořádku. Něco se má přeskládat i v milostném životě. A taky to půjde přes tu nemoc. Protože během té nemoci samozřejmě člověk duchovně dospívá. Že jo? Přeskládává si věci. Člověk si přebírá odpovědnost za svoje onemocnění i duchovně. Takže tam se něco čistí a pak by se mělo změnit něco v oblasti lásky. Tak takhle promluvili karty. No a já se budu těšit někdy příště. Mějte se krásně. Ahoj. Ahoj, tady je Radžníš. Já bych chtěl velmi rád poděkovat všem svým trvalým patronům, kteří podporují tento YouTube kanál. Díky moc si toho vážím. Jsem vděčný nejenom za sebe, ale i za ostatní, kteří tento YouTube kanál odebírají, protože díky vám, patroni, tento YouTube kanál může lépe plynout a snáze se mi tvoří a vaše pomoc je nedocenitelná, takže mnohokrát děkuju. Co to bylo za život? Co to mělo všechno za smysl?